Dobrý den, jmenuji se Kateřina Holubová a mým milým úkolem dnes je představit vám luskouny a říct vám něco o jejich ohrožení a ochraně. Možná, že o luskounech jste doposud ještě neslyšeli, nebo minimálně ne do minulého roku. Ono však to téma je v současnosti velmi aktuální. To, o čem si tady dnes budeme povídat, totiž velmi úzce souvisí s tím, proč vám o luskounech a jejich ohrožení a ochraně budu říkat takto skrze obrazovky a ne tak, jak je to standardní v rámci přednáškového cyklu zajímavosti ze světa zoologie. A to tedy z přednáškové místnosti v Zoo Ostrava. Luskouni totiž byly označeni za možný mezičlánek přenosu koronaviru z netopíru na člověka. A to skrze nelegální obchod. Luskouni totiž v současnosti drží velmi smutné prvenství a to, že se jedná o nejpašovanější savce světa. No a čeští ochránci přírody společně se Zoo Ostrava a dalšími zoologickými zahradami na Sumatře nyní usilují o jejich ochranu. Pojďme si tedy něco říct blíže. Pojďme si představit, kdo luskouni jsou. Jedná se o unikátní savce. Už na první pohled můžeme říct, že žádní jiní savci na světě nevypadají tak, jak luskouni. A to je zapříčiněno především jejich speciálním pokryvem těla, konkrétně šupinami. Luskouni jsou jedinými šupinatými savci na světě. Vypadají tak trošku jako chodící šiška. Jedná se o především noční a skrytě žijící živočichy, kteří jsou potravně specializováni na konzumaci mravenců a termitů. Oni luskouni jsou bezzubí, nicméně mravence a termity pojídají pomocí velmi dlouhého a lepkavého jazyka, který dokonce u některých druhů bývá delší než jejich tělo, tedy myšleno bez ocasu. No a k hnízdům mravenců a termitů v zemi či ve stromech se luskouni dostávají pomocí svých dlouhých a ostrých mohutných drápů, především pak na těch předních končetinách. Luskouni v závislosti na druhu jsou pozemní, ale mohou být i stromoví. A v závislosti na druhu mohou mít 30 cm, myšleno bez ocasu, až 100 cm. Tedy s ocasem může jich tělo dosahovat délky i více než 150 cm těch největších druhů. No co se týče váhy, 2 kg až u těho největšího druhu 35 kg. No a v čem jsou také luskouni velice zajímavý je jejich obranná strategie, kdy se stočí do klubička, tak aby ochránili své šupinami nekryté tělo. No a před predátory pak opravdu jsou schopní se ubránit, tvoří opravdu nedobytné klubíčko, které třeba ani lev nedokáže svými velkými zuby prokousnout. Dříve se luskouni řadili do takzvané skupiny edentata, dnes už neexistující. Do ní se řadili spolu s dalšími savci, kteří se živí hmyzem a mají velmi redukovaný počet zubů, jako jsou například jeho američtí mravenečníci, pásovci či lenochodi, ale také afričtí hrabáči například. A vidíme, že v některých znacích jim jsou luskouni opravdu podobní. Tady vidíme mravenečníka, který nosí své mládě na koření ocasu, stejně tak jako luskouni nosí svá mláďata. Už jsme se bavili o ochranné pozici klubíčko, stejné klubíčko vytváří i pásovci. No a jak jsem mluvila o dlouhém, tenkém jazyku, můžete se podívat, že luskouni mají velmi podobný jazyk, právě třeba například mravenečníkům. Nicméně, nyní se luskouni řadí do samostatného řádu luskounů Pholidota, do jedné samostatné čeledi Manidae. No a tady vidíme, že ačkoliv jak jsem říkala, luskouni nemají zuby, nejpříbuznější jsou šelmám. Vidíme, že luskouni všech současných 8 druhů, které rozlišujeme, žijících v Africe a Asii, vzniklo zhruba před 60 miliony let. No a teď se pojďme tedy podívat blíže, jaké ty druhy luskounů na světě existují. Už jsem řekla, v Africe 4 druhy, v Asii 4 druhy. Tady vlastně vidíme luskouna bělobřichého, nejrozšířenější africký luskoun, stromový, s dlouhým ocasem,
Stejně tak luskoun dlouhoocasí, který jehož ocas může mít až 70 cm. No a pak tady máme luskouna stepního a největší druh luskounu, luskouna velkého, to je ten, který může vážit až těch 30-35 kg a vážit i 1,5 metru. No a pak máme čtyři asijské druhy luskounů, luskouna krátkoocasého, na Filipínách se vyskytujícího luskouna filipínského, pak luskouna ostrovního a v Indii žijícího luskouna indického. No a co všechny tyto druhy spojuje, kromě jejich biologie, která je velmi, velmi podobná, je i to, že všechny tyto druhy jsou na mezinárodním svazem pro ochranu přírody a na jejich červeném seznamu ohrožených druhů řazeny mezi ohrožené. Vidíme, že dva africké druhy jsou ohrožené, dva zranitelné, no a z asijských je ten indický ohrožený, ale ostatní tři druhy už jsou kriticky ohrožené, což je tedy kategorie nejblíže kategorii vyhubených v přírodě. Nutno jenom zmínit, že k této změně na červeném seznamu došlo relativně nedávno. Na konci roku 2019 vlastně ty dva africké druhy byly přeřazeny z kategorie zranitelný do kategorie ohrožený a luskoun filipínský byl z kategorie ohrožený přeřazen do kriticky ohrožené kategorie. Tedy vidíme, že ta situace luskounu v přírodě je velmi vážná a bohužel stále se zhoršující. Nicméně všechny druhy luskounů jsou mezinárodně chránění. Vlastně už spoustu let byly řazeny do přílohy 2 mezinárodní úmluvy o mezinárodním obchodu s ohroženými druhy volně žijících rostlin a planě rostoucích volně žijících živočichů a planě rostoucích rostlin, neboli CITES. Nicméně, když se v roce 2000 snížily kvóty na obchodování s těmi asijskými druhy, tak to ale vedlo k tomu, že se o to více zvýšilo obchodování s africkými druhy. U nich ty kvóty na obchod ještě nějaké byly. No a v reakci na to tedy v roce 2016 byly nakonec všechny druhy přeřazeny do přísnější přílohy 1 CITES, kde je mezinárodní obchod s luskouny či částmi jejich těl zcela zakázán. Nicméně vlastně před tímto datem i poté luskouni byly a jsou stále obchodováni. Udává se, že za posledních 10 let bylo z přírody upytlačeno 1 milion luskounů. A to tedy z luskounů v současnosti činí nejpašovanější savce světa, bohužel. No a pojďme se tedy podívat, jaké jsou faktory toho, proč jsou luskouni tak obchodovaní a tak pašovaní. No, v Africe především jsou luskouni loveni za účelem získání základních bílkovin, tedy jako maso z lesa, takzvaný bushmeat, kdy i ti nejchudší lidé v Africe luskouny loví a konzumují a prodávají na místních trzích, aby se nasytili. Stejně jako jsou takto loveny a prodávány mnohé další druhy de facto větších savců. Toto je opravdu velký problém, který decimuje tamní přírodu. Nicméně nemůžeme se úplně divit, lidem jde o vlastně zahnání hladu a nějakou obživu. Nicméně bohužel i v rámci toho bushmeatu se to maso stává postupně u některých skupin lidí delikatesou, například obyvatelé větších měst v Africe nebo dokonce přistěhovalci z Afriky, kteří žijí už v Evropě, jsou ochotní za bushmeat zaplatit poměrně velké peníze vlastně jako za takový status vyššího postavení a tak dále. No, a teď se právě dostáváme k tomu, že podobným způsobem vlastně jsou luskouni žádáni v té Asii, kde už nejde úplně o základní bílkovinu, jak se nasytit, ale luskouni tam jsou pašováni a konzumováni jako luxusní delikatesa, slouží si jako symbol vyššího společenského postavení a bohatství. Zkrátka na to koupit a servírovat luskounama v Asii jen bohatý člověk. Na pravé fotce vidíme, že vzácností není ani polévka, v níž plave luskouní embryo.
Nutno dodat, že v Asii i dříve, stejně jako v Africe, byly luskouni nejspíš loveni jako základní zdroj masa. Nicméně s tím, jak se zvedá poptávka po luskounech, po jejich mase a tak dále, tak opravdu těm místním lidem už se nevyplatí ulovit luskouna a sníst ho, ale opravdu se jim vyplatí ho prodat na národní nebo mezinárodní trh. Nicméně obchod luskounů pro maso není tím hlavním, úplně tím hlavním důvodem takového velkého ohrožení luskounů. Tím jsou především šupiny. Tady jenom vidíme, jak jsou luskouni za účelem prodeje na maso obchodování, takhle v pytlech, když se stočí do klubička, a velmi často jsou krmeni sádrou, aby se zvýšila jejich hmotnost a tak i prodejní cena, protože luskouni jsou prodáváni na váhu. A tady už k těm šupinám, jak jsem zmínila, je to vlastně hlavní příčina vlastně obchodu s luskouny. Ty šupiny se vlastně obchodují jak v Africe, tak v Asii, řekněme. I v Africe se věří v nějaké jejich magické účinky. Obecně šupiny jsou využívány na tvorbu nejrůznějších suvenýrů, šperků, jako magické propriety a tak dále. Nicméně věří se v léčivé účinky šupin. Asijské i africké medicíny věří, že prášek z šupin dokáže vyléčit spoustu neduhů, například kožní a pohlavní nemoci, krevní oběh dokáží podpořit laktaci u žen, zmenšovat otoky, léčit astma, abscesy, revma, artritidu, zmírňovat menstruační bolesti. Nutno podotknout tedy, že stejně například jako v případě nosorožčích rohů nebyl skutečný léčivý účinek u luskouních šupin nijak dokázán vědecky. Zkrátka šupiny například stejně jako rohy nosorožců nebo nehty, kopyta, vlasy či další pokryv těla u živočichů, u savců a tak dále, jsou tvořeny keratinem. A i přesto ale lidé opravdu po těch luskouních šupinách velmi prahnou. Vidíme, že ve velkoobchodě se může cena za 1 kg luskouní šupin vyšplhat až na částku $600 za kilo, v maloobchodě dokonce až na dvojnásobek, na $1200 za kilogram. Luskouni někdy bývají třeba pašováni už mrtví, zmražení a bez šupin, takže v některých případech je vidět, že třeba například luskouní šupiny mají jiné trasy než pašované maso, ale v mnoha případech lze najít jak už mrtvé zmražené luskouny, buď bez nebo i s šupinami, zároveň šupiny a zároveň i živé luskouny ve opravdu velkých počtech a objemech. Ten globální ilegální obchod s luskouny je opravdu velmi, velmi velký. Tady vidíme, že se mluví o zhruba 20 tunách obchodu, v 20 tunách luskouních produktů ročně. Data z roku 2010 až 2015 hovoří o více než 12 stovkách zabavení, kde v rámci níž bylo zabaveno 120 tun luskouních produktů. No a zajímavé je, že existuje na 160 unikátních mezinárodních pašeráckých tras v 67 zemích a teritoriích. No a odhaduje se 27 nových tras se objeví každý rok. Takže můžete z toho vidět, že pašeráci a ty různé pašerácké gengy a sítě jsou velmi vynalézavé a reagují na nejrůznější trendy, například v zabavování a tak dále. Nicméně v roce 2016, teda, jak už jsem říkala, byly všechny druhy přeřazeny do přílohy 1 CITES, obchod s luskouny byl zakázán. Nicméně vidíme, že v roce 2019 například v Singapuru bylo zabaveno 26 tun šupin, v Číně 23 tun šupin a takovýchto podobných obrovských zásilek se za posledních několik málo let, řekněme za poslední 2-3 roky po světě a především tedy v Asii, v Singapuru, v Číně, v Malajzii objevilo opravdu velké množství. Ve skutečnosti až tak moc, že oproti roku 2016 se v roce 2019 průměru zabavovalo až trojnásobné množství, co se týče váhy šupin.
Udává se, že v roce 2016 to bylo v průměru 2,4 tuny na zásilku, kdežto v roce 2019 to bylo téměř 7 tun v průměru na každou zabavenou zásilku. No a také se ukazuje, že luskouní šupiny se stávají takovou novou slonovinou, že pašeráci, kteří dříve byli specializovaní na pašování slonoviny, se už nyní od slonoviny odklání a naopak zaměřují svoji pozornost na luskouní šupiny. Výzkum z nedávných let ukázal, že zásilky, které dříve obsahovaly jak slonovinu, tak i luskouní šupiny, už nyní obsahují mnohem více luskouní šupin a mnohem méně slonoviny. No a možná se ptáte tedy, odkud jsou ty šupiny, respektive další produkty z luskounu pašovány. Tak samozřejmě se jedná o zdrojové země, země výskytu luskounu a v poslední době tím, jak mizí luskouni z Asie, se pozornost přesouvá právě do té Afriky, tedy země jako Kamerun, Nigérie, Uganda, Sierra Leone, ale stále ještě zůstává obchod i v Indonésii, Malajzii, v Barmě, Myanmaru. No a ty koncové země, kde je největší poptávka, to těmi je Čína, Vietnam, Malajzie a Hongkong. Tady už vidíme mapu, která trasuje globální obchod s luskouny mezi lety 2010 a 2015. Vidíme na základě směru šipek na trasách, že opravdu platí, že velká část toho obchodu směřuje do Číny, případně tedy do Vietnamu. Nicméně vidíme zároveň, že nějaké trasy probíhají vlastně i z Asie do Spojených států amerických. Tam se lze setkat s například kovbojskými botami vytvořenými z luskouní kůže či s dalšími koženými výrobky z luskounu. No a tady vidíme vlastně africké země, z nich šipky ale směřují nejen do Asie, ale i do střední, respektive západní Evropy. Je to tak, opravdu dokonce Holandsko a Švýcarsko jsou považovány za spotřebitelské země, kam luskouní šupiny a produkty z luskounů opravdu putují, kde jsou spotřebovávány. A země jako Belgie nebo Německo jsou pak, a především pak Německo, jsou využívanými transitními zeměmi, přes které jdou ty luskouní produkty, především tedy z Afriky do té Asie. Studie kolektivu vědců Heinrich a spol. Se podívali právě na to Německo, zmapovali největší zabavení procházející přes Německo v roce 2010 a 2018 a opravdu se ukázalo, že Německo je velmi zásadním transitním bodem pro obchod s luskouny. Tento obchod probíhá, jak vidíte tady na té mapce, především tedy ze západní Afriky a směřuje především tedy do Číny. No a velmi zajímavé bylo zjištění, že tak zhruba 90% veškerých zasílaných luskouních produktů je zasíláno pomocí leteckých poštovních zásilek, které jsou velmi špatně kontrolovatelné a opravdu špatně se ty luskouní produkty, šupiny v takovýchto zásilkách objevují. Takže vidíme, že země tak blízká České republice, jako je Německo, je velmi zásadním způsobem zapojená do pašování luskouních produktů. A ono obecně země ve střední Evropě nebo v Evropě jako takové jsou do obchodu s nelegálními zásilkami chráněných druhů živočichů či rostlin či části z nich zapojeny velmi, velmi zásadně a Česko nevíme. Česká republika je velmi zásadní článek z toho globálního obchodu, především i proto, že máme na našem území velkou vietnamskou komunitu, dokonce druhou největší v Evropě po Francii, a s tím jsou spojeny velké záchyty, například nosorožčích rohů, slonoviny, různých masoxů, vývarů z opic, tigrů a tak dále a tak dále. Zkrátka globální obchod s ohroženými druhy se velmi úzce týká i nás a okolní zemí a to právě ten obchod s luskouny je jedním z důkazů. Nyní mi ale dovolte, abych se zaměřila na jeden konkrétní druh luskouna a tím je luskoun ostrovní, Manis javanica, který žije v Indočíně, v jihovýchodní Asii, tedy vlastně na území Barmy, Tajska,
Vietnamu, Malajzie a na indonéských ostrovech Sumatra, Borneo, Java. A tento druh, jak si možná můžete pamatovat, už jsem říkala, patří mezi tři kriticky ohrožené. A ačkoliv v areálu jeho rozšíření nejsou úplně známy velikosti jejich populací, protože stejně jako u jiných druhů luskounů se jedná o nočního samotáře, který žije velmi skrytě, můžeme si být jistí, že velikosti jejich populace poklesají. O tom máme informace například od lovců luskounů nebo od místních obyvatel, kteří zkrátka dokládají, že luskounů v přírodě velmi ubylo. Teď jenom něco málo k biologii. Luskouni ostrovní, stejně jako jiné druhy luskounů, mají tu obranou strategii stočení se do klubíčka. Samice, která mívá jedno, maximálně ty dvě mláďata, ale především hlavně tedy jedno, vozí toto mladé na koření ocasu zhruba od jednoho měsíce života. Od tohoto věku to mládě také kromě mateřského mléka dokáže přijímat i vlastně stravu dospělých, tedy mravence a termity. A zhruba ve věku 2 let, kdy pohlavně dospívá, se od matky osamostatňuje. Jinak luskouni ostrovní jsou stejně jako jiné druhy samotářsky žijící, setkávají se jen za účelem rozmnožování a poté tedy matka s mládětem tráví ty zhruba 2 roky spolu. Nicméně luskoun ostrovní je schopný žít i ve větvích stromů, kam často šplhá za svojí kořistí. A přespává v hloubených norách svých vlastních či vytvořených jinými živočichy, nebo v dutinách stromů, v dutinách padlých kmenů a tak dále. No a co je obecně na luskounech a stejně tak i na luskounově ostrovním zajímavé a nutno zmínit jejich ekologická role. Vlastně tím, že luskouni jsou schopni zhruba za rok vlastně skonzumovat asi 70 milionů jedinců mravenců nebo termitů, tak jsou velmi zásadním regulátorem populací tohoto sociálního hmyzu a tím pádem hrají velmi důležitou roli v celých ekosystémech, protože právě i mravenci a termiti jsou velmi zásadním článkem ekosystému. Tak, no a luskoun ostrovní je vlastně, dá se říct, ve všech svých zemích výskytu chráněným druhem. Nejenom mezinárodně v rámci přílohy 1 CITES, jak už jsme se bavili, ale právě i na těch jednotlivých národních úrovních. V Indonésii, o které se budeme bavit, je absolutně chráněným druhem, za jehož lov, prodej, nákup nebo držení hrozí až odnětí svobody na dobu 5 let, nebo až pokuta 100 milionů indonéských rupií, což je v přepočtu asi 150 tisíc korun. To je pro běžného Indonézana opravdu, opravdu veliká částka. Nicméně skutečnost v Indonésii je taková, že protože je to tak moc korumpovaná země, tak vlastně to vymáhání zákonů nejenom na ochranu přírody je poměrně problematické a ne všichni usvědčení pachatelé těch wildlife crimes, jako je pašování ohrožených druhů zvířat, dojdou nějakému trestu. Nicméně, i když v Indonésii tedy je luskoun ostrovní absolutně chráněným druhem, rok 2015 ukázal opravdu obrovské měřítko toho obchodu s tímto druhem v Indonésii. V roce 2015 došlo k zabavení zásilky 5 tun zmražených luskounů a 77 kilogramů jejich šupin a téměř 100 živých luskounů. A tato zásilka byla posílaná přes Vietnam do Číny. Její hodnota dosahovala téměř 2 milionů dolarů. Ovšem, samozřejmě mluvím o hodnotě na černém trhu, protože, jak jsem říkala, luskouni patří mezi druhy chráněné úmluvou CITES a tudíž s nimi nemůže být obchodováno a musíme mluvit tedy pouze o hodnotě na černém trhu. Jak jsem také ale však říkala, korupce v Indonésii je velká a existují domněnky o tom, že bohužel do obchodu s luskouny v Indonésii jsou do velké míry zapojeni státní úředníci. Takže to je možná jeden z důvodů, proč zabavování zásilek luskounů a vymáhání toho zákona na ochranu luskounů a dalších ohrožených zvířat je v Indonésii určitě nedostatečné. Prostě jsou tam zapojeni i činitelé státní.
Tady vidíme takový hezký obrázek od neziskové organizace Trafik, která se zabývá mezinárodním obchodem s chráněnými zvířaty. A vidíme, že mezi lety 2010 a 2015 došlo v Indonésii ke 111 velkým zabavením, v rámci níž bylo obchodováno zhruba s 36 tisíci luskouny. No a vidíme, že k zabavením došlo na všech třech velkých, nebo všude možně po Indonésii, především tedy na Sumatře, na Kalimantanu a na Jávě, ale na Sumatře byl ten objem zabavení rozhodně největší. Tedy to znamená, že míra pašování a obchodování tedy s luskouny je na Sumatře opravdu velká. A může za to možná i poloha hlavního města, takového hlavního hubu Sumatry, hlavního centra pro nelegální obchod se zvířaty, kterým je hlavní město Medan. No a právě přes toto město probíhá velká část nelegálního importu či exportu, asi zkrátka proto, že vymáhání zákonů na ochranu chráněných živočichů a zabavování legálních zásilek v tomto městě, v přístavu či na letišti, není úplně dostatečné a pašeráci to vědí. Nicméně vidíme, že tyto zásilky byly pašované především do Číny, Vietnamu, Malajzie. No a na základě toho vlastně organizace Trafik odhaduje, že ročně je z indonéské přírody upytlačeno na 10 tisíc luskounů ostrovních. To je obrovské číslo. A na základě toho, že je tento druh kriticky ohrožený, se můžeme obávat, že pokud se míra obchodování nějakým způsobem nezvrátí, tak maximálně za několik málo desítek let luskouně ostrovní z přírody úplně vymizí. No a právě na velmi kritickou situaci luskounů obecně celosvětově informuje Světový den luskounů, do kterého se zapojuje spoustu neziskových organizací a díky němu šíří o světu. Světový den luskounů se koná každou třetí únorovou sobotu a letos tedy proběhl dne 20. února, jednalo se o 10. ročník. No a právě na tento den, vlastně, nebo po tomto dni, ve jménu tohoto dne, konkrétně tedy dnes, 3. března, to znamená na Světový den divoké přírody, který byl vyhlášen vlastně poté, co v tento den před lety bylo podepsána mezinárodní úmluva CITES. My jsme spustili oficiálně záchranný program na ochranu luskounů v Indonésii, zvaný Trenggiling Conservation Program. A proč Trenggiling? No, protože Trenggiling je indonéský význam pro luskouna. A cílem tohoto záchranného programu je snížit míru ilegálního obchodu s luskouny a snížit míru úbytku jejich populací ve volné přírodě. A já jsem moc ráda, že do tohoto úsilí se k nám zapojila a vlastně ho umožnili Zoo Ostrava, Zoo Praha a Zoo Olomouc. A je opravdu skvělé, že díky této spolupráci my společně můžeme chránit kriticky ohrožené luskouny na Sumatře a zároveň tyto tři přední moderní zoologické zahrady můžou naplňovat své poslání, právě poslání moderních zoologických zahrad. A tím je vedle ochrany ohrožených druhů v lidské péči, chovem lidské péči, tedy ex situ, což znamená, že zoologické zahrady budují takové záložní populace, genetickou banku pro případ, že by v budoucnu populace ve volné přírodě byly už příliš zdecimované či zcela vyhubené, tak abychom mohli ta zvířata navrátit zpět, tak ale také pomáhají chránit druhy přímo v místě jejich výskytu, tedy in situ. Stejně tak, jako my se snažíme chránit v rámci záchranného programu Trenggiling luskouny na Sumatře. No a kdo tedy, když říkám my, kdo zatím stojí? V roce 2017 čeští ochránci přírody založili v Indonésii nadaci na zachování divokých zvířat, PASAL Foundation, a právě tato nadace nyní spouští i záchranný program Trenggiling. To bude takový sesterský program záchrannému programu Kukang, který nejspíš znáte, je to také jeden z hlavních projektů podporovaných Zoo Ostrava. No a tedy jedním
nebo aktivitami té nadace je provoz, nebo původně tedy vybudování a provoz záchranného a rehabilitačního centra pro Outloně v Indonésii, spolupráce s místními agenturami na ochranu zvířat, tedy na vymáhání zákonu na ochranu zvířat, vzdělávání a osvěta místních komunit od dětí po dospělé skrz různé kampaně a tak dále, spolupráce s farmáři a budování indonéského týmu ochránců přírody. Takže nyní se právě vedle záchrany outloňů tato nadace zabývá i záchranou luskounů. No a možná se ptáte, co tedy záchranný program Trengiling na Sumatře pro záchranu luskounů dělá. V první řadě je to tedy osvěta a vzdělávání místních obyvatel. Od nejrůznějších vzdělávacích programů pro děti, pro místní farmáře, nejrůznější kampaně. Tady vidíte třeba napravo vlastně list z brožury pro farmáře, kde jsme jim ukazovali, jaká zvířata chodí na jejich farmy, vůbec jaká je jejich biologie, čím jsou důležitá pro tyto farmáře a proč by je určitě neměli zabíjet, nejen tedy proto, že samozřejmě je to trestné a mohli by z toho mít problémy. Ono totiž mnohdy například farmáři nebo lidé ve vzdálenějších oblastech ani netuší, jaké druhy samozřejmě jsou chráněné a co jim vůbec všechno hrozí za to, že takovéto zvíře buď zabijí nebo vlastně odloví z přírody nebo z jejich farmy a chovají je v kleci jako domácího mazlíčka. Takže právě to je jedna z věcí, jak se snažíme luskouny chránit. Vzdělávat už malé děti o tom, že jsou to krásná a hodnotná zvířata, která patří do přírody, a tak stejně tak vzdělávat dospělé, proč by je neměli zabíjet a co vlastně případně by jim za to hrozilo. S tím souvisí tedy spolupráce s místními lidmi na ochraně luskounů, myšleno na přímé ochraně luskounů. A to vlastně děláme především zaměstnáváním bývalých pytláků. Tady vidíme na fotce Vajudyho, to je přesně bývalý pytlák luskounu, který dříve poměrně sofistikovaně s pomocí vycvičených psů lovil luskouny, ročně zvládl ulovit několik desítek, pak je prodával na obchod s masem a šupinami. No a my, když jsme se o něm vlastně dozvěděli v té naší terénní oblasti, tak jsme se rozhodli ho přesvědčit na naši stranu, aby přestal lovit luskouny a stal se naopak ochráncem přírody a ochráncem luskounů, s čímž on velmi ochotně souhlasil, protože v principu je to vlastně jako milovník přírody, který jakmile dostal možnost vydělávat si ochranou zvířat a ohrožených druhů a přírody, místo toho, aby je musel lovit, tak byl velmi, velmi nadšený. Takže my vlastně teď zaměstnáváme několikačlenný tým místních lidí, kteří bývávali pytláci a nyní jsou našimi terénními asistenty, kteří pomáhají s monitoringem oblasti a s vytipováváním možných míst, vlastně kam by se dala vrátit zvířata rehabilitovaná z našeho záchranného centra. Tady vidíme ze začátku minulého roku luskouna ostrovního, kterého se nám podařilo spatřit v rámci monitoringu v terénní oblasti. Právě to je jeden z důkazů o tom, že ta spolupráce s místními lidmi, s těmi bývalými pytláky opravdu funguje. Vlastně ukázalo se, že právě tak malý krok jako zaměstnání takovýchto lidí, bývalých pytláků, ve výsledku může zachránit opravdu desítky, ne-li stovky zvířat za velmi krátkou dobu. A vlastně po dlouhé době se podařilo spatřit luskouna velmi blízko lidskému osídlení, což dřív nebylo možné. Takže tady opravdu vidíme, že to, že se přestalo pytlačit v té oblasti, už nese ovoce velmi, velmi brzy. No a s tím související další aktivita je výstavba a provoz záchranného a rehabilitačního centra na Sumatře, právě specializovaného na luskouny. Nutno podotknout, že toto centrum bude první svého druhu na ostrově Sumatra. No a toto centrum právě slouží jako místo, kam se luskouni, kteří budou zabaveni z černého trhu, umístí, poskytne se jim prvotní ošetření a potřebná péče.
projdou zde rehabilitací a pokud budou schopni navrátit se do volné přírody, tak budou také v naší terénní monitorované oblasti vypuštěni. Právě i proto my tam vlastně spolupracujeme s těmi místními farmáři a místními bývalými pytláky, a tak, abychom zajistili, že tato oblast opravdu bude už bezpečná pro navrácení zvířat. Protože samozřejmě ono nemá smysl navracet rehabilitované jedince do míst, kde stále hrozí riziko pytlačení. To je vlastně i jedna z podmínek pro navracení, pro repatriace zvířat z lidské péče do volné přírody, které stanovuje Mezinárodní svaz ochrany přírody IUCN. Takže právě proto by mělo sloužit tady to záchranné a rehabilitační centrum. Nehledě na to, že samozřejmě, že pokud agentury na vymáhání zákonu na ochranu zvířat, které se zabývají zabavováním luskounů a dalších zvířat z černého trhu, nebudou mít místo, kam by tato zvířata mohly navrátit, tak buď nebudou zabavovat vůbec, anebo jednoduše ta zabavená zvířata, která bývají velmi často v zuboženém stavu, vypustí do nejbližší přírody, kde samozřejmě tito jedinci nemají šanci na přežití. No a v neposlední řadě jedním z takových našich malých cílů a zároveň aktivit budování česko-indonéského týmu ochranářů. Zkrátka vytvořit tým složený i z Indonézanů, který bude schopný a ochotný a motivovaný řešit spoustu ochranářských témat. Protože my bychom byli rádi, aby zkrátka Indonézani sami byli ti, kteří budou chránit svou přírodu, abychom jim nemuseli vše ukazovat a jakoby do všeho nutit my. A určitě se to daří, dokázali jsme kolem sebe v rámci té nadace vytvořit velmi motivovaný a schopný tým místních lidí, kteří se opravdu stávají aktivními ochránci přírody. No a nyní se tedy dostáváme k tomu, jak ještě kromě té podpory fungování programu přímo na Sumatře pomáhá luskouny chránit zoo Ostrava. Mimochodem, tento kelímek, doufejme, že tedy až se zoo brzo otevře, tak budete moct vidět a pořídit si i v areálu zoo Ostrava. Ostrava se zapojila do ochrany luskounů pomocí tedy osvěty o jejich ohrožení už v polovině roku 2018, konkrétně na konci června 2018, kdy společně s organizací The Kukang Rescue Program spustila osvětovou kampaň Ukradená divočina. Jedná se o první kampaň svého druhu v České republice, která do takovémto měřítku informuje o ilegálním obchodu s ohroženými druhy zvířat a částmi jejich těl vlastně na území Evropy, respektive především na území České republiky. No a právě zoo Ostrava spolu s Kukang Rescue Program byla mezi jejich vlastně zakladatelem této kampaně. Informace najdete určitě na našich webových stránkách www.ukradenadivočina.org nebo na Facebooku i Instagramu. No a tady na fotce vidíte ukázku jednoho informačního fotopanelu, který se právě věnuje luskounům. Mimochodem, to jsou opravdu skutečně pravé luskouní šupiny, které byly zabaveny autoritami vlastně u nás v České republice. Tento panel můžete najít jak v areálu Ostravské zoologické zahrady, tak ale i v areálu dalších zoologických zahrad v Česku i na Slovensku, i v několika školách a úřadech v Česku. Dokonce vlastně před pár týdny se Ukradená divočina dostala například i do Estonska, do zoo Tallinn a rozšiřuje se dál po Evropě. Takže takhle zoo Ostrava začala alespoň co se týče osvěty chránit luskouny, nicméně určitě se zapojila ještě dál. Na konci roku 2019, tedy na přelomu 2019 a 2020, zoo Ostrava spustila veřejnou sbírku na provoz, výstavbu a provoz záchranného centra pro luskouny na Sumatře, tedy toho, které buduje záchranný program Trenggiling. No a návštěvníci zoo Ostrava můžou do této veřejné sbírky přispět speciálním mincotočem v pavilonu evoluce v Horním patře. No ale samozřejmě, že v této situaci, kdy zoo není otevřená návštěvníkům, to možné zatím není.
Nicméně určitě je možné poslat libovolný dar, za který tedy moc děkujeme, na tady uvedené číslo účtu. Moc děkujeme. No a největší akce, kterou Zoo Ostrava organizuje na ochranu luskounů, je už pátý ročník běhu Zoo Ostrava, konkrétně tedy běh Zoo Ostrava pro luskouny. Tento běh se měl pořádat vlastně už minulý rok, na konci srpna. Nicméně vzhledem k situaci s koronavirem jsme se rozhodli běh přesunout o rok později. Tedy doufejme, moc doufejme, že se podaří uskutečnit tento ročník 27. srpna roku 2021. Tady na www.bihzoostrava.cz najdete všechny potřebné informace. No a jsem moc ráda, že mám vlastně dnes, kdy tedy oficiálně spouštíme tenhle ten náš záchranný program, Trenggiling Conservation Program, můžu představit úplně takhle jenom na jednom slajdu nové webové stránky, kde tedy najdete všechny potřebné informace, jak o programu, tak i o samotných luskounech a o způsobech, jak jim můžete pomoci. Tedy www.trenggiling.org. No a já vám tímto moc, moc děkuji za pozornost. Kdybyste měli jakékoliv otázky, protože samozřejmě tato forma přednášky nedovoluje diskuzi, určitě se nebojte obrátit buď na mě osobně, nebo přímo na projektový mail záchranného programu Trenggiling. No a já vám přeji hlavně hodně štěstí, zdraví a pohody v této nelehké době a pevně doufám, že se snad již letos na konci srpna s některými z vás osobně potkám na běhu Zoo Ostrava pro luskouny. Mockrát vám děkuju, mějte se hezky.